Tak, před námi je poslední finálová jízda štoků skupiny B, tedy třetí jízda, kde TQ má tento jezdec. No pardon, TQ ne, ale první pozici má Petr Vacula. A i v této jízdě bude pravděpodobně soupeřit s druhým Tondou Pospíchalem, třetím Radkem Skopalem či čtvrtým Oldou Grochem. Simulý start. Takže uvidíme opakovaný start, protože před zvukovým signálem vyjel Petr Vacula společně s Radkem Skopalem, což se nemůže, a Vladimír Šelíka samozřejmě toto nemůže opomenout, takže se jezdci znova seřadí na start a bude takzvané repete. Pět, čtyři, tři. Teď bylo vše v pořádku. Omlouvám se vám za občasné rozostření obrazu, ale při tom umělém osvětlení kamera občas neví, na co má zaměřit. A zejména při zoomování dochází k lehkému, krátkému rozostření, nicméně vidíte, že Petr Vacula s podvozkem Tamiya TRF 416X si už jen během prvních dvou kol vydobil poměrně velký náskok před druhým Tondou Pospíchalem, třetím Oldou Grochem či čtvrtým Radkem Skopalem a právě by mohl jet i A finále, i když, jak mě řekl v rozhovoru, lepší jet B finále a mít pozici prvního, než uhýbat silnějším soupeřům ve finále A. Možná je na tom nějaká pravda, každopádně tady v tomto finále, kromě první finálové jízdy, kde ho v posledním kole katapultoval zdráhý soupeř, jede naprosto bravurně a vidíte, jaký má náskok oproti těmto soupeřům. V předešlých jízdách vždy to bylo ve znamení souboje buď Tondy Pospíchala a Oldy Grocha, po případě Radka Skopala a Oldy Grocha, nebo Tondy Pospíchala. Tyto jezdci jedou v podstatě hodně vyrovnaný styl i stopu a právě vidíte, že jezdec to kolo rozhodl o tom, kdo bude na pozici druhé. Tím pádem se tím stál Olda Groch. Ovšem Radek Skopal, který jede taktéž podvozek 416X s planetovými diferenciály, jede stopu čistější, vidíte, že Olda na rovince vlaje a Radek začíná na něj tlačit. Tady je velice zajímavá havárie Tondy Pospíchala, který to nezvládl a narazil do mantinelu a vypadá, že Tonda končí. Má nějakou technickou poruchu a podíváme se, Petr Vacula stále krásně první a před Oldy Grocha už se dostal Radek Skopal, to znamená ten tlak, který tam byl z Radkovy strany, tak se mu vyplatil, vidíte, že no teď jsem to zakřikl, pořadí se změnilo, Olda využil chyby Radka, který najel na popličku a určitě na ní přidal plyn, tím pádem model okamžitě jde na bok. Přes pokličky se jezdí naprosto bez problémů, aspoň ty to nenakopávají, ovšem vždy bez plynu. To znamená, Radek to, co vybojoval, musí opět dohánět, ale vidíte, že teďka teda trošičku nezvládl zatáčku a naboural do Oldy, nepoškodil ho, ale sám hodně ztratil. Každopádně Radek Skopal dneska vyladil model velice zajímavým způsobem a myslím si, že oproti minulu jede o 50% líp, teda já to zase jsem zakřiknul. Takže v této chvíli už Olda má dostatečný náskok a musel by se stát zázrak, že by ho tento jezdec s oranžovou karoserií a bílými kruhy dojel. Nicméně jeho jízdní výkon a vlastnosti se oproti minulému závodu určitě zlepšili. A vidíme i jezdce v těch zadních pozicích. Teďka Olda opět měl problém s jezdcem okolo. Ta
Tak se podíváme na vedoucího jezdce, který je zde na Jižní Nadsouhorunku. Vidíte, že jede poměrně vyrovnaně a jezdí, tak jak jsem hovořil, přes pokličky. A opravdu v B-finále nemá soupeře. Pravda je, že A-finále mu uteklo opravdu o fous, jak se říká. Ale možná tady touto čistou jízdou, kdy má volné pole, získá pro další závod větší zkušenosti, kdy se může pevně soustředit na svou první pozici a tím si i psychicky zvykat na ten tlak, který je vyvíjen v případě vyššího finále. Ale i tady udělá Petr Vacel chybu. Naštěstí jeho dostatečný náskok je takový, že ho to nepoškodí, ovšem toto, kdyby udělal ve finále A vyrovnanějším soupeření, tak potom může stát i 2-3 místa. Tady Olda, ten si jde naprosto v klidu. A Radek Skopal má poměrně velkou ztrátu, kterou už pravděpodobně za ten konečný časový interval. Tak už je konec jízdy a ale každopádně opět třetí místo Radka Skopala v tomto finále, myslím, že je velmi zajímavé a kdyby nedělal chyby, tak na to druhé místo bez problémů dosáhne.